Dubaj lidi, zdraví vás Benjamin Ten a vítejte u dalšího dílu z Minecraftu z Planetoice. Tady se mnou host, je to, jak ti mám říkat? Takže? Felda, dobrá, mluv semka, jo, tady mikrofon. Ty zvuky mě hrozně otravují, takže si sluchátka sundám. Tak, sice neuslyším herní zvuky, a tak to nevadí. Teď jsem mám zahučel do hlavy. Každopádně v tomhle měl jsem už 3. díl hotový předtím, ale bylo to nuda, prostě jsem jenom těžil, dostal jsem se na tamhle tu planetu, ve které je štěrk. Nějaký dřevo jsem těžil, no prostě to byl totálně nudný díl. Tady jsou prasata, au. No, sakryč. Ne! Stůj, nehojme Bero. No to už zavádíme prasátko, to až po natáčení. Jinak tady jenom takhle si to tu přetěžím, když to vypadá nějak hezky. No ta planeta stejně půjde o 2 patra dolů nebo okolik. Takže to je jedno, ale tak... No možná nepůjde, já nevím. Každopádně tady to budu muset stěžit, jak to nějak vypadá. Aspoň budu mít dost. Vidíte, už mám diamanty, našel jsem totiž diamantou z planetu a s celou jsem ji stěžil. Taky něco říkej, já jsem v tom let's hrozně sticha. První díl byl hrozně trapácký, trapnější než Budweiserův. To je co říct. Ano, Budweiser je hrozný. Tam je nějaký skeleton, ale nebo jamba. Ne, to je Enderman. Jo, no. Od toho se radši zblížím dál. No, já nesnáším je. Tak, co jsem chtěl dál? Máme, kolik je? Počkejte. Dopočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže máme 5 z 10. To je fakt super. Takže ještě potřebujeme 5 obsidianů. Kyblíku sebe náhodou nemám, co? Kyblík to je? Kyblík vody. Nevadí? Kyblík vody bude v pořádku. Běž dolů. To tam je voda. Oh. Není záživného. To tam vlastně ještě nemá. Co jsem to chtěl, jo, ten obsidian. A ještě musím vybrat někde místo na Ender portál. Takže Ender portál udělám zde, ale musím si tady ještě jedno To si nevšimněte, tam bude hlína. A mám nedostatek hlíny. Takže normálně si říkám, té hlíny je vždycky dost. Najednou není. No tady to, ne, počkej, oni proběhnou. Tak to tam dám rychle v obsidian. Takový cheater. Co, jak cheater? Teď já necheatuju. Jak cheatera? V čem? V Minecraftu. Co cheatuju? Toho nahoře si nevšímejte. A tohle z toho taky ne, to nic nebylo. A nebo tohle z toho si nevšímejte. Toho malý detail. Ne, to jsou cheaty, ale tady je nepoužívám. I když to litání bych mohl. Bože, jak jsem blbej. No, jo. Dobře, už bych se mohl vydat pro ten obsidian. Ježiši. Padneš. Teďka jsem si myslel, že padá. Já jsem to dala, to jsem hrál dneska podruhé nebo poprvé Minecraft. Já si tady. Jo, protože on si myslí to, že, no, protože tady to vytečné, tady je jenom blbá láva. Víš proč? Protože jsem se bál, že se tady zabiješ. Jednoduše. Počkat, budu chtít ještě... Belíky vody. Jo. Ano, mám to v češtině, protože se nemůžu zvyknout na takový ty nový názvy, protože třeba nevím, jak se říká. Jo, to je redstone. Ježiš, já už se nemám do toho vymluvit. Ne, mám češtinu, ano, protože jsem něco zkoušel v Creativu. S různýma módama. Dobrá. Je, no, tak ono se to těží docela dlouho. Přece jenom v klasickém Minecraftu je to nejtvrdší blok. No, ještě teda nejtvrdší blok, který můžeš získat. Bedrock, ten nejde zničit bez Creativu.
Ten ho Ty máš ještě. Já vím, a já si někam musím odložit takhle moc vodu. Bych mohl nabrat tu lávu, flintiu lávu. Lávu flintíka. A pokud nevíte, kde je to flintě, tak jste zaostalí. Ne, tam to dát nesmím. Že ne, flintě. No. Tak nezdá flintě je, já nechci mluvit o Space prostě. Tak. To bylo chytrý. Však jo, to jsem tak chtěl udělat. Aby to zalilo všechno tu lávu. Víš, prej se dostanu k další. No jasně, tak to jo, bylo zase chytrý. No přece mám inteligenci od přírody. To může být for. Tak. Je to jak vítr. Vždycky jsem někde slyšel v nějakém rádiu. Protože to je trapnější než Michael Jackson. Než Rudy. Hej, Michael Jackson je dobrý. Ne protože ho pořád zpívá. Nebo že ho tančím ve škole, ale tak to je drobnost. Malinka. Do pytle. Kde se to tam bere? Kyblíku. No, tak jdem řešit zase. Já vím, že je toto napis. Že hele, už ti vylezla, víš? Kdy jsi vzal? To je vlastně, to je v podstatě bráchova. A mám ještě druhou, která je od mé sestřince. Když jsi sem dones. Nedones, ona tam ležela, nebo pod náma podlezla, ona je příšerně tichá. Dávej si bacha na prsty, kouše. Měl dávat bacha na dráty. Ne, ona do nich nekouše, nebo to už má odzkoušení, ta tam leze vždycky v létě. Víš to? Protože... Počkej, nebyl jsi hlavně z tohohle slovu. No. Jo, dobrý. Protože to je moje, jak jsem se vyměnil víc. No, poslední. Bam. A ještě jednou. Já už se stmívá. Že bych stmívá, hej, to má... Nebudu se toho dělat. Jinak v tom třetím díle, nebo možná v druhém. Skoč jako já jsem se nezabil, já jsem borec. Jaj. Au. On se zabil. Ne, nezabil. Nebo... Lávo blbá. Že mu zaplý Airvision nebo co, že se to jo dobrý. Ty generace. Je to zvláštní, ale já natáčím na 30 fps. To je divné. To je málo? No, nevím, no. Málo i dost, nevím. Kde to máš napsaný? To tam někdy převlíkává, a tady je. Jo. Tady. Počkat, mám to dobře, jo, mám dobře. Tak. BAM! Jo, já jsem na něco zapomněl. Já už jsem si v duchu říkal, prostě proč to nejede a potom mi došlo, aha, zapalovač. Že by? Já, co tomu chybí? Když nechápu, proč se to musí zrovna zapálit a tak jo. Když Nether to bylo dřív obrovský to, ale hrozně se bugoval. Někdy se ti to dřív, když byly, co byla první verze s tím portálem, 1.5? No ty nevíš, ale já jsem si lag. Doufám, že to bude vygenerovaný i v tom, tak i v Netheru, ty planety. Protože pokud ne, tak budu... do Netheru? Nahrávám krajinu, teďka to bude asi dost dlouho nahrávat a potom bude total lag boss. Už. Tak co v životě? Jsou to... Ne, nejsou to planety, sakryš. Ale chtěl bych nějaký kvarc. Jenom... No laguje se to a docela pěkně. Tady se to načítá. No takže asi do Netheru si zajdu až off screen. Ale mě to, protože tady nemám jak získat lapis. Já jsem to asi vygeneroval nějak špatně. Protože nemám, já vím, že Minecraft fakt dělal přes nějaký jiný ten, ale já jsem to dělal přes MC teda. No to nevá, prostě máme trapnej ten, Nether. Dobrý lag jen. No, pěkný, no, já vím, no, tak jako poprvé se to načetlo.
A já ještě, jo, chci, aby se mi do komentářů napsal, z čeho tady mám všude udělat podlahu, protože já to netuším. To prostě nevím. Budeš někdy zase natáčet live stream? Ne, já ho nenatáčím, to jenom děláš. Jo, byl. Dnes, No, tak včera dobře, byl no, vlastně. Já to nahrávám den potom. Kdo jste se dívali, tak se krutí. No, tak. To je dobře. A asi spoustu lidí to nebavilo, protože jsem nehrál Minecraft. Pavouče. Kde? Je tady někde na mé planetě? Ne, není. To je trapné. Já bych se možná vydal na tu vedlejší planetu. Tak se tam videj. Já lidi táhnu. To jsem říkat, no jo, chtěl jsem to říct, a tak to je drobnost. Tak lítej, ne? Nechci. Cheat. Khe. Co? Co si jako u mě myslíš já a cheater, jo? No, vůbec ne, teď si letěl, no. Co? Já cheater, já jenom chodím rychle. Vidíš to, dvakrát máčku mezerníka, nelítám, hm? Počkej, co je to vlevo za planetu? Není tam samý zlato? Tam, za tebou. To je glowstone. Aha, no. Jasný, a žádná ovce ani nic takovýho. Jebal. Ty vole, tam je mobu. Co to? Jo, to je skeleton. A zombie a tam se asi nevydám jen tak. Jo, běž tam. Ty jak to, že nehoří? Hoří? Johana, kde má planeta? Nechtěl bys jít trošku dolů. Počkej. Ještě nevím vůbec, jak bys to udělal, ale dobře. Mám kyblík vody. A jo. Tak je dobrý nápad. Do prdele! Pardon, já bych tam umřel. Omlouvám se, mám zase prosté slovo. Ale já jsem fakt musel vylítnout, já bych tam umřel. A nechápu, proč mi nefunguje shift. Jasně, a najednou funguje. Ups, já jsem se omlouvám za to. Počkat, až si doplním hápka. Skoč tam znova. Mhm. Tam byl krásný cheat. Si připravím nějaký blok, ať se tam můžu zahrávat. Škoda, že tady v tom Minecraftu není kyslík. Proč? Že kdyby se tam zahrabal, že bys nemohl dejchat. Jasně to vysvětlili bylo co, kdybych umíral. Je. Ne, počká, tam železo nepatří. Jak vidíte, mám tady, ale to už jsem dělal, myslím, v minulém díle, to nevím. A mám tady fabriku. Hodím semka železo, ono se to postupně tam háže. A vypaluje se to sem. A tady si dělám čárkou. Tak. Sazenice, jo, ten stup tam dám, tak. Co dál? Já nevím, čím to tam vymlátím. Asi si už udělám tohle stok. Ne. Určitě bude výborná věc toto. A? Tada! Uklidím si spoustu věcí do čestek. No, tak to byla nenápadka zase. Ne, to není ale cheatlí. To jsem vytěžil z celé té planety. Jak pořád na mě všecko svádí, já nečituju. Někdy. Vůbec ne. Jo, počkat, teď... pravo samý cheaty. No tak to je tu mini item, sám to nepoužívám. Vůbec ne. No to si používal ty, že jo? Já? Ne, Na to ani nešák. Zdal jsem si jenom ohnivý tyčky. A pár dalších a věcí. bless powdery. Ne, bless powdery, bless. Hele. Co netrefíš. Vedle. To pytle, no. Já, on se trefil. A teď spadne. Já. Tak. Dáme do foka. Spadni. Ještě tam creeper. Spadni, netrafíš se. No prdle. Tak. Netrafíš. Ne, on nespadl. Ne, spadni, creepře. Ne, spadni. Zabil jsem ho. Ale toho se netrafíš. No tak jo. Ano. Benzi hraje na čarovnýho. Čarovný Minecraft hraju, já mám na to i server. Kdo si chce to tam zahrát, máte smůlu, má. No nevím, je tam možnost, myslím, hraní. Tak už tam skoč. Jasný, já tam neskočím jen tak po hlavě, jak bych se jako dostal nahoru. Ne, tam a ne. To bylo jenom jednou. To bylo jenom jednou, miláčku.
No, jak mi to říkáš. Ten. To srdíčka. Mi to ubral. Ale takový šípy. Dajme do faka. Všichni si to osvětlíme a potom půjdu ještě na tu planetu nahoře. Jestli se tam dostaneš ještě dneska. Dneska asi ne. Došli k dortě, fakt super. A Tam co je tady je? Prosím, něco výborného. Prosím, něco dobrýho. Prosím. Zlato, ano! Tak to je něco dobrého. No i když by byl lepší, možná redstone. No jo, redstone by byl určitě lepší, protože potřebuji už redstone. Dělej si zlatý brnko. Ne, ty máš vlastně. Já mám diamantový, to je lepší. No, A teď nevím, jestli jde udělat zlatý korumpáč. jde, Jo. ale je úplně na houby, za chvíli se tě zničí. I když dřív bývával zlatý lepší než železný. A teď už tomu taky není. Tam je zlato. Je, toho je tam hrozně moc, tam se už tím stačí 27 zlata, že jo. Tak si to udělej korumpáč. No je zbytečně, mám diamantový. To lepší. Trošku ti to vyjelo, ta voda. Nekecej. Ale Dajme do foka. Tak a teďko udělám tady tohle, co je čarovná věc. A teď to poteče, protože jsi tam udělal díru dolů. Dělám. To asi nikdo neví. Dajme do foka. Pojď, hele. Pojď. Pojď, to je jaká planeta? Jo. Aha, počkej, ne, špatný tlačítko. Lag. Takový zlato. Lag, ne, já jsem zmáčkal mamexkom. Lag, motherfucker. Lag. Je, už se to odlaglo? Ne. Lag. Dobře, musím si zapsat. Nemačkat X při nahrávání. Tak, ano. Se to laguje, já nevím proč, nebo nás se to načítá znovu, nebo tak něco za stačkoviny. To dělá. Už běž nahoru. Jsem si jeden chlebík. Jenom jeden. Máš tady někde papír? Aha, chleba dobí 2. Co, jaký papír? Na malování. Jako, myslíš v normálním světě nebo v Minecraftu? Malování reálu. Proč to chceš namalovat? Já to chci napsat. Tak mi to pošeptej. Prečo? Nevadí. Nevadí, u mě To už je jsou za na... můj Mírka. Neřeš, to je můj brácha, to kreslil on. Umělecká dílo. Hej, jako proč to ten Hooper nevytahuje? Joha. Chytrý. Došlo uhlí. No, co budeme dělat? Co budeme dělat? Ano. Žádný padání, jo? Jo. A už nechoď. Běž se vyspat. Víc spad nebo vyspat? Víc. Tak jsem se doufala. Běž se vyspat. Dobře. Podíváme se, jak dlouho natáčíme. Dajme do foka. Natáčíme 19 minut. Což je v pohodě. To je dobrý. Teď si tady někam zajdu. Říkat, ne, tady se nejde. Na to, kam chci. Se dají nudy. Tam chceš jít. Tady, po těch schodech dolů. Voda. To už si Spadneš a říkal. zabiju tě. Proč to nebude tak zlý?
Hustý, tam je vážně tolik vody, jak se to tady tak ohraní. Tam je creeper, nechoď tam. Bude. Tam byl, myslím. Tady je. To není creeper, to je chobotnice. Podívej se tam. On se podívej. Vidíš, že tam, to je skelíka, ham, nechoď tam. Jo, ale jak chci vidět tu chobotnici naživo. Tak počkej, já zabiju toho skelíka. Tak jo. Hele, Aha, to je sniper versus sniper. Vedle. Vedle. Teď. Ano! Teď. Teďka už jenom ho vykilím. Tak, dajme do... Počkej, Můžu? pozbírám si plně věci. A ta chobotnice mě nemůže zabít? Ne, ale já můžu zabít jí. Počkat, já potřebuji to černý barvivo. Máš tam exp? No, vidím. A už jsi level 1. Když jsi byl 7 nebo kolik? No, já jsem si něco enchantnul. Tak. Už si, už nemůžeš. Hodně si plát, nebo tak něco si dělat. Ok. Tak už jsem viděl chobotnici. A takže půjdu nahoru. Počkej, neber si tam vodu rovnou do kyblíku. Mám? Ok. Už to mám. A jen hrozně se mi líbí, že ono se to generuje, jako kdyby si dělala vlastně vodu po patře. Protože když ale to je jedno, to je zbytečný to vysvětlovat, ale někteří z vás to asi pochopili, že všude je nekonečný zdroj. Že není jenom nahoře, ale že je všude. Což je výhodný. Že tam ta voda v životě nemůže dojít. A tak kdybyste jí celou zastavili. To mám dát tu vodu. Říkám, nech si u sebe. Aj, zaplavím prasata. No. Můžeš z vrchu. Jak z vrchu? Ne, tady. Tam když vylezeš po těch schodech. Jasně. Tady vidíš, jsi z vrchu. Ne, musíš kliknout semka na blok třeba. No, tak ještě tady voda. Jaj. Dajme do faka. Počkej, ne, oni můžou utíct. Vypni tu vodu. Jak? A jo, já jim musím. Znovu na ní klikneš. Můžou totiž zdrhnout. Už. Oni jsou takový hnusný bágely. Inteligenci! Branka. To mě taky. Jediný prase ti zdrhne. Zase budeme chodit po celém tálu. Škat, dejme sranda. Škat. Co chceš dělat? Ovce? Když na ovce naleješ vodu, tak oni se ošalí. Ne, nechoď do té lávy. Ne, nejde, nedáš. Když na ovce vyleješ vodu, tak je to oholí, myslím. Jo? No, musíš jít až Ale. kliknout. No, musíš to tam položit. A zrovna na druhou stranu se ti to vylilo. Musíš tu vodu vzít. Mě to asi nenapadlo, ne? Ne? Jaj. Můžu to dělat. Tady vzít nemůžeš. Já vím. A teď prasata utečou. No, utečou. Tam je plot. Tak, už tam budu. Už tam budem. Teďka se spadneš. Jo, už tu jsem. Jo. Už jsem to. Tady je vody. I believe in fine. Ne, ona tě tam hodí. Máš tam. Jo, už dobrý. Ono to nepoholilo. Aha, já jsem to asi nedávno. Už jo. Ne, zžuchni dolů. Takhle? Takhle? Ne, Jak musíš do ní pácnout. Ještě do ní, tak. Pojď mi to, ne! Vodu. Bože. Ach. Zase věc, která se mi nepovedla. To s ním. Na co přilákáš ty ovce? Já nevím. Prasata markují, ale ovce? Krumpáčem. Co vítem. Takový buggy. Menší. Cípni ovce. Ne! S No tím dobře, ovcí mám docela dost. Zase tolik jiný nepotřebuji. Kde seš? Hele. I byli. Sakryš, ten meč je zabil na jednu ránu.
No, to nebyl moc dobrý nápad, jo, ale dobře. Jak jsem chtěl jenom trošku pošuchnout, aby letělo by. To bylo jak s tou chobotnicí, jenom si ji chtěl odtuchnout, vyťáhnout. Pozor, tam dole je vlna, vem si. Pozor. Já si ji vzal. Co? To bylo upozornění. Pazar. A můj enchanting table jsem si udělal. Ne, nenič to! No, můžeš si něco enchanting na level 1. A 6. Nemůžeš, Do můžeš... pytle. Účinnost jednička, jo, docela dobré. Na jeden level, ne, už nemůžeš. Už nemáš ani jeden level. Ani toto, no. Pomenuju to Ternův kamarád hraje Minecraft. Nekomentová Helka hraje Minecraft. Já hraju Minecraft jenom na tabletu. A to mám demíčko. Protože se mi nechci kupovat za 170 nebo kolik korun. Tak se stáhni Black Market. Ne, dík. Nejsem čorka. Není čorování, to je využívání jejich bugů. Pustík, jak se dostanu. A jo, tam jsem byl vlastně. Ale tam bych se chtěl dostat. Tam nechoď. Já tam zatím tam nepotřebuji. Já pojedu, Hele, pavouk. pojedu dolů. Zabij ho hlavně. Jasně. Vem si do ruky meč už. Vem si do ruky meč! Do pytle. Dělej, nacuj do něj. On jede nahoru, to je výtah. Jo. Nacuj do něj. A je dole. Čekej dolů a kde je? Je nad tebou. Teď jsem ho už dal. Aha. Když si ho shodil, on se zabil. Hele, string, ten si vem. To je na co? To je třeba na luk, nebo na vlnu, ale vlnu nepotřebuji. Nazvi A to, luk mám. nazvi to můj kámoš hraje pod druhé Minecraft. Tak jo, klidně. Vyjedeme výtahem, teď se nadechneme. Ale tak to... 13. podlaží. Jo no, ty byli strašně vysoko. První podlaží. Dveře se otvírají. Jo no, to nenávidím. Taky. Dveře se otvírají. Jo no, to No, mě kdo to vždycky, neví. to mě vždycky v Kauflandu dostane. Jo no. Dveře se otvírají. To je prostě... My jsme dřív jezdili tím pásem, jak tam je, že tam jednou přišel nějaký tlustý chlap, který to zastavil. Tak Když se to po něm probořilo. tak tačka musel úplně vytáhnout strašnou silou ten košík dolů a pochop, že to je trošku těžší, jo. Jako nebylo by dobrý nápad se najíst. No, byl. Sněz to maso. Nebo ne, to nejez. Jsem si dělal ten chleba, víš. Že máš maso. No, tak co bych mohla udělat? Já teď ani nevím, jak se dělá pořádný... No, vím, jak se dělá krumpáč. Ale... Křesadlo, co bych... Říkat? Přesadlo, tady zapalovač. Jeden máš vymet. Ne! Zas to! Klikni na to, jakože to chceš zbořit. Nebo. Taky možno. Bože. Když chtěl by to trochu podpálit, nebo ne. Počkej, natěžíme nějaký dřevo, ale... Ale ty máš diamantový, ty jsi měl zlatý, no. Neměl. Ne, ty jsi měl takový to žlutý nějaký. To byla čepička, to jsi stygivl. Ale To jsem vyhodil. ne, ale předtím, jak jsme začínali, tak jsi měl ještě... Můžu něco? Počkej, ne. Jenom tady. Jo, počkejte, hele. Jdeme si závěličku, hele. Jenom se baví dospělí. Chtěli byste vidět, jak se baví dospělí? Teď na ten strom nepotřebuju. Jak se baví, no? Povídej. No, mám spoustu věcí, ale... Použiju jen jednu, viď? Ne, do pytle mě to zapálilo. Au, au. Skoč do vody. No, tak dobré. Jsem Voda šipulka. teče, voda teče. Uhoří to, jo, už to uhoří. To hoří. Už to hoří, už to hoří. I když no co, škoda dřeva.
Ty víš, že jsem si dneska dal s Martinem to soutěž, kdo víc vypije vody? Jo, to by potom padlo břicho, nebo tak něco. Ne, ale že se pořád chce čurat. Nemůže to teda přestat. I když se vyčurám, jako prostě nejde to přestat. No. A já jsem vypil 1900 něco mililitrů a Martin 900. Tak si vím, že je to o 1 litr. Je noc, že ještě se půjdu. No, abys nespadl s tvou šikovností. No, promiň. No, jsem ještě nespadl dneska. Jo, já proč jsem se najednou spal? Ne, já jsem dal to. Nahráváme 31 minut, takže už bych to ukončil, ne? Tak jo, tak půjdeme opět ke kobl. To je jako co to? Tak to byl menší bák. Jo, jinak hele, kostlivec. Ty kostlivec, co by tě nestřelil? Já ho dodělám. Teď mám ty levely. Nevím jako kde se tady vzal, jo? Taky ne. Nerad bych někdy umřel, šel tu 2 kolem a prostě No, kostlivec. jako vypadá se všechny tady chcípy, pracata. To by byl dost naštvaný. Víš, jak dlouho jsem čekal, než se mi spawnuli. To tu mám dobrý. Máš 3 ovce nebo 2? Měl jsi jich 5. Měl jsem 4. Tak jsem ti 2 zabil. Takže v dnešním díle máme full armor. A doufám, že byla kvalita zvuku dobrá, případně ještě ji zvětším. Tady to nahrávám přes Audacity, protože nenahrávám přes mikrák na sluchátkách, ale na klávesnici, nebo já mám takový mikrák, co se dá přenášet prostě na drátu, takový jenom mikrák. No, takže se pro tenhle díl s vámi loučí se s vámi Benjamin Terno a Flinda, no. Budete mít potom i let's play v pondělí, to natočíme se Flindou Freemanem. To je, víš, ne, kdo? Jo, Ty jsi Flinda a on je Flinda Freeman. No, takže se s vámi loučíme a Dubai.